Král je mrtev! Ať žije král! Kdo po něm usedne na trůn? Ten, kdo si získá přízeň 5 frakcí. Skřeti jsou slabí, ale početní. Královi věrní jsou jejich zapřísáhlí odpůrci. Pro nemrtvé smrt nic neznamená, jejich podpora je věčná. Trpaslíci jsou malí, ale srnatí. Vždy podpoří toho slabšího. Měňavci se každému přizpůsobí, ale mají svůj vlastní názor. Zvolte své následovníky a vrhněte se s nimi do boje o království. Vydavatelství Tlama Games představuje legendární Štychovou hru pro dva hráče. Trůn.